Tak Dané, přibližně měsíc jste hlavním trenérem mladšího dorostu. Jak se to seběhlo? Bylo to narychlo a čekal jste, že to převezmete jako hlavní trenér? Tak nějak jsem to čekal, že to převezmu jako hlavní trenér, protože vlastně jsme už od letní přípravy s tím Jirkou nastolili nějaký režim, takže v podstatě vím, znám ty kluky a vím, co se v tom týmu děje. No a bylo to teda hodně narychlo, no. Bylo to asi z týdne na týden vlastně, kdy jsem se dozvěděl informace a vlastně už v sobotu toho týdne v neděli Jirka vlastně odlítal do Číny. Takže to bylo hodně narychlo, ale myslím si, nebo snažíme se pokračovat v tom trendu, co tady nastolil a my jsme si v tomhletom naprosto sedli v nějaký filozofii trenérský a jedeme dál, no. Doufám, že se máš dobře, Jirko. Jak se to dotkne realizačního týmu, kdo se stane vaším asistentem? Mým asistentem už se stal Radek Plechatý z 8. třídy, má to nějakou návaznost, vlastně můžu používat i mladší hráče. Máte za sebou už několik kol jako hlavní trenér, dneska jste porazili Příbram 3-1, tak jaký to byl zápas, co rozhodlo? Zápas to byl nesmírně těžký, protože Příbram byla velice houževnatým soupeřem, hráli velice důrazně, hráli disciplinovaně, hráli jako tým. V podstatě tam rozhodli maličkosti, měli jsme taky možná i trošku víc štěstí, že jsme dali ty branky a gól do prázdné brány, to už jenom završil. Jinak bychom se asi ještě tu poslední minutu hodně báli o výsledek. Minulé sezóně mladší dorost těsně nepostoupil do extraligy. Tak jaké jsou cíle pro letošní ročník a má sílu na to, aby udělal ten krok? To bych tady nerad úplně rozebíral. My jsme vlastně v jiné situaci, než minulý rok byl mladší dorost, protože tam bylo většina hráčů staršího ročníku. My máme teďka vlastně drtivou většinu hráčů ročníku 2002. Ale i přesto se nám daří, jsme poměrně vysoko na to čekávání v tabulce, ale já si myslím, že bych to nechal až do druhé půlky soutěže nějaký cíl. Cíl je určitě postoupit do nadstavbové části. To je cíl do konce roku. Tak vidíte. Jenom pauzu nebo čtvereček?